Rodičovský příspěvek. Narodilo se vám dítě a skončila vám výplata peněžité pomoci v mateřství? Požádejte o rodičovský příspěvek. Nárok na rodičovský příspěvek vzniká rodiči, který osobně, celodenně a řádně pečuje o nejmladší dítě v rodině. Zároveň ho neovlivňuje to, zda rodič pracuje. V praxi tak můžete dítě svěřit zletilé osobě nebo využít předškolních zařízení. Pokud se rozhodnete pro jesle či školku u dítěte mladšího 2 let, pak doba, kterou tam stráví, nesmí přesáhnout 92 hodin měsíčně. Dávku je možné pobírat až do vyčerpání celkové částky 300 000 korun. Nejdále však do 4 let věku nejmladšího člena rodiny. V případě vícerčat se celková částka zvyšuje na 450 000 korun. Měsíční výše rodičovského příspěvku. Měsíční výše dávky se odvíjí od denního vyměřovacího základu, který stanovila příslušná okresní, pražská nebo městská správa sociálního zabezpečení. Ten se používá při stanovení výše dávky nemocenského pojištění, například při výplatě peněžité pomoci v mateřství neboli mateřské. Maximální hranici rodičovského příspěvku má každý svou vlastní. Rodič může čerpat až do výše 70% 30násobku denního vyměřovacího základu, což odpovídá zhruba měsíční výši mateřské. Pokud ale rodič mateřskou nepobíral nebo není možné denní vyměřovací základ stanovit, činí měsíční maximum 13 000 korun, v případě vícerčat 19 500 korun. Měsíční výši je možné měnit, a to jedenkrát za 3 měsíce. Jednorázové doplacení rodičovského příspěvku. Pokud se během pobírání rodičovského příspěvku rodina rozroste o dalšího potomka a nestihla by tak vyčerpat stávající dávku do zákonem stanovené celkové výše, tedy 300 000, u vícerčat 450 000 korun, vyplatí úřad práce zbývající část rodičovského příspěvku najednou. Tato výplata proběhne poté, co rodič úřadu oznámí narození nového nejmladšího dítěte. Podmínkou jednorázové výplaty částky je, že alespoň jednomu z rodičů lze k datu narození nejmladšího dítěte v rodině stanovit denní vyměřovací základ, nebo že je alespoň jeden z rodičů k tomuto datu považován pro účely důchodového pojištění za osobu samostatně výdělečně činnou. O jednorázové výplatě částky nevede úřad práce řízení ani nevydává rozhodnutí. Zašle oprávněné osobě o této skutečnosti oznámení. Proti tomuto postupu je možné podat písemné námitky. Žádost. Žádost podávejte online prostřednictvím klientské zóny Jenda na kontaktním pracovišti úřadu práce podle místa vašeho trvalého pobytu. Zároveň je nutné doložit. Za prvé, souhlas s předáváním rodného čísla České poště, pokud chcete vyplatit dávku poukázkou. Za druhé, vyplněný tiskopis potvrzení o nároku na dávky, náhrady, ovlivňující nárok a výši rodičovského příspěvku. Formulář dokládat nemusíte, pokud vám okresní, pražská nebo městská správa sociálního zabezpečení vyplácela peněžitou pomoc v mateřství. Za třetí, další doklady nutné pro vyhodnocení nároku na rodičák, jako je rodný list dítěte nebo vyplněný tiskopis potvrzení o denním vyměřovacím základu druhého rodiče, kterému okresní, pražská nebo městská správa sociálního zabezpečení nevyplácela mateřskou. Žádost o rodičovský příspěvek je možné uplatnit až 3 měsíce zpětně, a to od data narození dítěte. Nemusíte tedy hned po porodu spěchat na Úřad práce České republiky. O dávku můžete požádat několika způsoby. Ten nejjednodušší a nejrychlejší je online prostřednictvím klientské zóny Jenda. Pokud se rozhodnete vyplnit standardní žádost, pak můžete vyplněný tiskopis zaslat elektronicky se zaručeným elektronickým podpisem, datovou schránkou, poštou s vlastnoručním podpisem nebo ji odevzdat na podatelně či přepážce příslušného kontaktního pracoviště Úřadu práce České republiky. Zašlete-li žádost e-mailem bez zaručeného elektronického podpisu, je nutné takové podání písemně nebo ústně potvrdit, a to do 5 dnů od odeslání e-mailu. Pokud bude třeba cokoliv doplnit nebo upravit, zaměstnanci Úřadu práce České republiky vás sami zkontaktují prostřednictvím telefonu, e-mailu, případně písemné výzvy. Vyvarujte se při podání žádosti o rodičovský příspěvek chyb, proto vyplňte všechny své nacionále v žádosti a nezapomeňte uvést kontakt, jako je váš telefon, e-mail nebo ID datové schránky. Uveďte nejmladší dítě nebo současně narozené děti v rodině do 4 let věku, o které osobně, celodenně a řádně pečujete a žádáte na ně rodičovský příspěvek.
Uveďte nacionále druhého rodiče. Dále uveďte všechny ostatní děti v rodině do 4 let věku. Dále nezapomeňte uvést, od kdy chcete přiznat nárok na rodičovský příspěvek. Nezapomeňte uvést požadovanou výši rodičovského příspěvku. Abychom vám mohli poslat peníze, v případě vzniku nároku na dávku, uveďte, kam je budete chtít zaslat. Dále nezapomeňte uvést údaje o společně posuzovaných osobách, které jsou příslušníky Evropské unie. Nezapomeňte uvést, zda soustavně pečujete o narozené dítě. A dále nezapomeňte uvést, zda alespoň jednomu z rodičů byla uložena sankce za neplnění povinností souvisejících s řádným plněním školní docházky dítěte v rodině. Nezapomeňte uvést datum vyplnění žádosti a podepište ji. Společně s vyplněnou žádostí je nutné doručit Úřadu práce České republiky potřebné podklady. Nevíte si rady s vyplněním a potřebujete pomoc? Kontaktujte call centrum Úřadu práce na bezplatné telefonní lince 800 77 99 00 nebo na tomto e-mailu.